Vyřešené projednání ve smyslu zákona číslo 100 z roku 2001 sbírky o posuzování vlivu na životní prostředí a o změně některých souvisejících zákonů. Zákon o posuzování vlivu na životní prostředí ve znění pozdějších předpisů záměru KIC, Krajské integrované centrum využívání komunálních odpadů v Moravskoslezském kraji. Dovolte, abych se vám nyní představila. Jmenuji se Dora Bělohlávková a jsem pracovníkem Ministerstva životního prostředí odboru posuzování vlivu na životní prostředí. Na tomto veřejném projednání zastupuji příslušný úřad, kterým je Ministerstvo životního prostředí, a jsem pověřena ve smyslu paragrafu 4 odstavce 2 vyhlášky číslo 457 z roku 2001 sbírky řízením veřejného projednání posudku a současně dokumentaci k tomuto záměru. Hlavním cílem veřejného projednání je, aby byly vlivy připravovaného záměru na životní prostředí projednání ze všech podstatných hledisek a aby byly vyslyšeni zejména zástupci dotčených územních samosprávných celků, dotčených správních úřadů, veřejnosti a zástupci občanských sdružení a iniciativ. Veřejné projednání je nahrávano a nahrávka slouží výlučně jako pracovní materiál pro zpracování zápisu. Připomínky proto uplatňujte na mikrofon, jinak nebudou součástí zápisu. Prosím všechny, kteří mají mobilní telefon, aby ho uvedli do takového stavu, který by nerušil průběh jednání. Předem velice děkuji. Nejprve vás seznámím s programem veřejného projednání, který má 4 části. První částí je úvod. V úvodu si představíme účastníky veřejného projednání, zástupce jednotlivých stran. A provedeme časovou rekapitulaci, posloupnost procesu EIA tohoto projednávaného záměru. V průběhu druhé části veřejného projednání vystoupí zástupci jednotlivých stran, a to v tomto pořadí. Oznamovatel, zpracovatel dokumentace, zpracovatel posudku, dotčené územní samosprávné celky a dotčené správní úřady. Poté bude následovat diskuze, dotazy a připomínky veřejnosti, občanských sdružení a iniciativ. Zástupci jednotlivých stran budou v diskuzi obratem odpovídat. A poslední částí bude závěr veřejného projednání. Vážení účastníci veřejného projednání, dovolte, abych vám nyní představila zástupce jednotlivých stran. Po mé pravé ruce bych ráda tady představila paní inženýrku Jaroslavu Honovou, ředitelku odboru posuzování vlivu na životní prostředí Ministerstva životního prostředí. Dobrý den. Po mé levici sedí pan magistr Daniel Briggs, zástupce ředitelky a vedoucí oddělení metodiky a projektové EIA odboru posuzování vlivu na životní prostředí Ministerstva životního prostředí. Dobrý den. Vedle pana magistra sedí zpracovatel posudku, je to autorizovaná osoba a jmenuje se pan inženýr Tomáš Pavelka. Vedle zpracovatelů posudku sedí pan doktor Havel, který je zpracovatel hodnocení vlivu na veřejné zdraví. Vedle paní ředitelky inženýrky Honové sedí zástupce Krajského úřadu Moravskoslezského kraje, který zajišťoval zjišťovací řízení, pan inženýr Machač. Vedle něj můžete vidět zástupce oznamovatele KIC odpady AS, a to pana inženýra Bělana. Dobrý den. Dále bych vám ráda představila zástupce oznamovatele, a to pana Miroslava Nováka. Dobrý den. Poté zpracovatele dokumentace, autorizovanou osobu inženýra Josefa Beneše.
a poté pana inženýra Tomáše Buraně z Technoprojekt. Tak, nyní požádám dotčené územní samosprávné celky o představení zástupců, jestli bych mohla požádat Moravskoslezský kraj, zde tady máme zástupce, aby se nám představil. Jasně, zároveň, pardon, první náměstek hejtmana Moravskoslezského kraje. Tak dále požádám statutární město Karviná. Někoho tady máme? Zástupce statutárního města Karviná. Děkuji. Dále obec Stonava. Ondřej Feder, starosta. Ano, těší nás, dobrý den, pane starosto. Obec Horní Suchá. Václav Zider, člen výboru pro životní prostředí. Děkuji. Statutární město Havířov. Náměstek primátora Osmančí. Děkuji. Město Petřvald. Někdo zastupující město Petřvald, tedy přistoupíme k městu Orlová. Také předpokládám, že nikdo. A obec Doubrava. Zatím ne. Nyní požádám o představení zástupce jednotlivých dotčených správních úřadů. Krajský úřad Moravskoslezského kraje. Dobrý den, děkujeme za představení. Magistrát města Karviné. Znovu se táži, zdali je tady zástupce magistrátu města Karviné. Nikoho nevidím, tak přistoupíme k magistrátu města Havířova. Nátaková Jana, odbor životního prostředí. Těší nás. Dobrý den. A dále městský úřad Orlová. Přistoupíme tedy ke krajské hygienické stanici Moravskoslezského kraje se sídlem v Ostravě. Děkujeme, dobrý den. A na závěr Česká inspekce životního prostředí, oblastní inspektorát Ostrava. Helena Kameničková, vedoucí oddělení integrace. Dobrý den. Dobrý den. Tak děkuji všem za představení a v této chvíli připomenu, co představuje proces EIA a shrnu časovou posloupnost jednotlivých kroků projednávaného záměru v procesu EIA. Jde o proces v režimu zákona číslo 100 z roku 2001 sbírky o posuzování vlivů na životní prostředí ve znění pozdějších předpisů, jemuž jsou podrobeny vybrané stavby, činnosti a technologie taxativně uvedené v příloze číslo 1 k citovanému zákonu. Záměr KIC, Krajské integrované centrum využívání komunálních odpadů v Moravskoslezském kraji, naplňuje dikci bodu 10.1. Jedná se o zařízení ke skladování, úpravě nebo využívání nebezpečných odpadů, zařízení k fyzikálně-chemické úpravě, energetickému využívání nebo odstraňování ostatních odpadů. Kategorie 2, přílohy číslo 1 zákonu o posuzování vlivů na životní prostředí. Proces EIA předchází povolávacímu správnímu řízení a jeho smyslem a cílem je provést hodnocení vlivu zamýšleného záměru na životní prostředí. Dne 17. března roku 2009 bylo Krajskému úřadu Moravskoslezského kraje jako příslušnému úřadu předloženo oznámení